Ahoj, já jsem Xero, zdravím vás u dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme na tady tenhle ten krásný tank, který má cenovku něco okolo 10 000 korun. Skvělá práce v Wargamingu. Jdeme se na něj podívat, ale asi už teďka dopředu víme, že tady ta celá debata o tom, jestli se ten stroj vyplatí nebo ne, je absolutní ztrátou času. Jdeme na to. Toto video přináší AppGallery. Z AppGallery jsme si pro vás připravili výhodnou zářivou akci. Až do 30. září si můžete vyzvednout kupon s 28% slevou na nákup ve hrách. Kupon si vyzvednete snadno. Rozkliknete si odkaz kampaně a kliknete na tlačítko Claim. Pak jenom stačí kupon použít při platbě v obchodě, stejně tak jako Huawei Points. K tomu navíc 10% z utracené částky se vám vrátí zpět v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point má hodnotu jedna k jedné vaší lokální měny. Připojte se na AppGallery Discord, odkaz v popisku, kde vám kolega Nacho případně zodpoví všechny dotazy. A aby toho nebylo málo, připojení na Discord získáte slevu 3 eura při nákupu za alespoň 4 eura. Nepropásněte tuhle akci a jděte si užít slevy. Tady to videjko bude mít možná trošičku satirický podtón a pokud to někomu vadí, tak se za to dopředu omlouvám, ale já tady to už asi nemůžu brát uh, úplně zas tak vážně. Uh, teďka není to tak dávno, cca měsíc zpátky, měli jsme ve hře takový ten event, že za kupování věcí v shopu dostanete tokeny a za tokeny si můžete v eventu vyzvednout tank. A byly takhle tři tanky, jak po každý byl ten tank draší a dražší. Uh, Vlastně jako pík tady toho eventu uh, byla tady ta čínská Hevina, která taky pokud jste ji chtěli garantovaně měla cenovku něco okolo 30 dolarů nebo euro, to je v podstatě asi úplně jedno. No a tady tenhle uh, tank, neboli uh, Kampfpanzer 70k, na tom nebude uh, vůbec jinak. Uh, bude teda součástí tady toho Ironfest eventu, Což je další event, jak zhrážu vytáhnout peníze a nic jinýho, bez de facto žádný jako přidaný hodnoty. Princip toho eventu je takový, že vy si za vaše peníze, který třeba v reálném životě člověk vydělává těžkou prací, tak si můžete koupit goldy například, tady to dám na tom příkladu, nejdražší balíček s goldama a z toho dostanete hrníčky. A z hrníčku potom můžete veselé... Uh, utrácet na různých tady věcech, jsou tady tanky, balíčky uh, s bednama násobkama uh, jo, vy si teďka říkáte no dobrý, tak si koupím goldy k tomu budu mít nějaké hrnečky navíc a to potom za něco utratím, třeba za tady nový tank že jo, no jenomže to by ten tank nesměl stát <laughs> 9000 tady těchto hrnečků což je prosím pěkně ekvivalent, když si to tady dáme čistě podle uh, těch goldů, musíte koupit čtyřikrát tady tenhle ten bundle, čtyřikrát dva a půl tisíce korun, za okrouhlím to, jo, čtyřikrát dva, a půl tisíce korun. Za devítkového lajta, který je při nejlepším průměrnej, podobná story jako u toho Erich koncepta. Ten tank není špatný, ten tank je zábavný, je něčím unikátní, protože je to jeden z nejnižších lightů ve hře, jak vidíte, tak v podstatě nemá žádnou věž, je to taková rozpáclá pánvička. Má to celkem slušný dělo, celkem to drandí, je to, je to příjemný na hraní, jo? Kdyby ten stroj stál 20-30 tisíc goldů, nebo kdyby byl i v těch prach bednách, jako jsou jako je většina nových tanků, kdyby byl prostě v bednách s 5% drop chance, uh, pokud byste ten tak chtěli garantovaně 60-70 tisíc goldů. Jo, dobře, ok, fair enough. Dobře. Ale doslova chtít za tenhle ten stroj, nebo aby jediný způsob, jak získat tady tenhle ten stroj, bylo, že musíte někde v obchodě nafarmit 9 tisíc hrnečků, což je, jak znova říkám, Ekvivalent pomalu pěticiferný částky v českých korunách. V případě eur to je třeba 400 nebo 350, něco takového. Šílený, naprosto šílený částky. V tom eventu bude i pozadí, budou tady i nějaké nějaký další věci, jinak ten event on už nějakou dobu teďka běží. Vlastně běží od teďka 20. do 7. Uh, Řína, já to video natáčím ještě před tím, než je, než je ten tank získatelný uh, embargo na tenhle, ten stroj nám končí 28. v pátek, já tady to video natáčím už dopředu, to znamená uh, on, já v té hře toho lighta jako takovýho ještě nemám ani ten event tam vlastně nemám jediný co, tak vy si můžete už teďka dopředu nakoupit nějaký goldy z toho získat právě ty hrnečky a ty hrnečky utratit tady za tady tyhle ty oferky. Já předpokládám, že v momentě, kdy ten tank opravdu jako bude ve hře, tak tady bude u toho Iron Festu prostě ještě jedna, jedna nabídka uh, toho, toho Leichter, Leichter Kampfpanzera, nebo LKP 70 k uh, mm, Já si myslím, že tady to můžeme nechat uh, dále bez komentáře, protože to je úplně absurdní. Samozřejmě předpokládám, že jste klikli na tohleto video taky proto, aby jsme se dozvěděli něco o tom tanku jako takovým. Já znovu říkám, já ten tank ještě nemám v garáži na svém presúčtu, To znamená, že se podíváme na to, na charakteristiky toho tanku na externí stránce. Tady to je Blitzkit, odkaz v popisu videa, je to úplně skvělá, detailní Blitzová Wikipedie nebo tankopédie spíš s různými fajn featurema. Takže takhle ten stroj vy, vypadá, jo je to prostě velice nízký uh, light, bude mít velmi dobrý kamobonus. když se podíváme na armor, tak uh, ten vrchní plát uh, pod, je pod opravdu obrovským úhlem, to znamená uh, budete schopni něco obouncovat, nicméně máte obrovskou vanu, ta věž je fakt malinká, uh, reálně pokud budete ten stroj hrát dobře, tak bude problém vás trefit. Jo, bude problém vás trefit, tady tenhle ten kulomet není hitbox, to znamená, když se podíváme čistě na ten hitbox jako takovej, tak je to fakt jenom tady ta věžička, která asi bude schopná i něco ocinkat díky těm úhlům. Nicméně z boku jste Docela velký cíl, do boku jste probitelný, hečka mám tady 20mm vzadu, vzadu taky 20mm, tady jako není absolutně o ničem. Má to příjemnou depresi, pokud se nepletu, tak to je 9 stupňů, to se tady můžeme někde hnedka dočíst. Já nějak projedu ty staty v rychlosti, ať ať máme obrázek. Vybavím ten tank tak, jak bych ho vybavil na public, vybavil bych ho takhle kalibrovky kvůli penetraci, to takhle kvůli co nejlepšímu dělu, double žrádlo, pak takový ty klasické věci. takže za předpokladu, že máme ten stroj vymaxovaný, vynechám teda posádku. Tak, 2500, 2500 dpm -ko s kalibrovkama, s nabijákem, to je něco málo přes 2600, reload okolo 8 vteřin, pene okolo 250 mm na AP, 319 na hýtu. Proto ty kalibrovky, protože 282 na devítku je opravdu málo a v desítkách by to prostě jednoduše nestačilo. Takže pokud, tak rozhodně kalibrovky. Alfa 340 AP, uh, 290 potom uh, na hýtu, což je taková, řekněme, plus, minus, průměrná alfa. Uh, jo, ale zatím tady nemáme nic nějak jako extra zajímavého, co by co by odůvodňovalo cenovku okolo 10 000 korun. Maximálka 60, couvací maximálka 20, výkon motoru je celkem jako slušné, je tady nějakých 900, 900 koní, tank váží něco málo přes 30 kg, že řekněme nějakých je tady někde ten měrný výkon vypočítaný. Prostě 935 děleno 36. Můžete si to sami vypočítat, kolik je výkon uh, koní na tunu. Bude to něco před 25, něco třeba. Což je celkem slušný. Ten tank je, je fajn, pohyblivý. Už jsem měl možnost ho hrát. Ukážeme si potom uh, jednu, jednu dobrou bitvu s tady tímhletím tankem, kterou se mi povedlo uh, zahrát. Deprese je 7 stupňů, uh, elevace potom 18. Ta deprese, ona vypadá slibně, je to tím, že ten tank nízký, samozřejmě logicky, čím nižší je tank, tím efektivnější je jeho gun deprese, to znamená, tady ten tank, který má 7 stupňů deprese, bude mít lepší efektivní depresi, než třeba plácnu. Mouse, který má 7 stupňů deprese. Mouse nemá 7, mouse má 8 pokud se nepletu. Jo, ale chápeme. Čím níž je ten tank od země, tím efektivnější je to sklopení děla. Uh, elevace je potom nějakých 18, což je příjemný, trošičku mi to dává flashbacky na Rino, protože to dělo Rino Cheronta je vlastně zabudovan do té věže dost podobně. Uh, takže vám tady pak vznikne prostě, prostě otvor. Ta, do kterého vám třeba může pršet, nebo tak něco. Uh, takže tak. To, přemýšlíme si ještě nějaké charakteristiky, které by byly fajn zmínit, tady ty hidden staty a přesnosti a rozptily, to si případně každý může dohledat sám. Já tady mám nahozený tank compare, mám tady leichtera, já o tomu budu říkat asi leichter, protože ono to je zkrátka leichter Kamp v Panzer 70. Mám, mám tady leichtera v porovnání s, se všema ostatníma devítkovýma lightama, které ve hře aktuálně jsou. Uh, takže DPMK je druhý nejhorší, uh, horší je jenom devítková raketa, dokonce i dokonce i baťáci, jak Avenir, tak uh, klasický Tychtreebat mají lepší DPMK. Což vzhledem k tomu, že ten tank má 340 alfu, není zase taková výhra, kdyby ta al al alfa byla velká a to DPMK by tím pádem trošku trpělo, tak jste aspoň schopni nějakým způsobem tradovat, ale takhle nejste schopni tradovat víceméně s ničím. Uh, Váš cíl bude hrát prostě jako otravná moucha, lítat kolem enemáků, vždycky se snažit najít si nějaký haldown, přes který můžete píkovat právě jenom tou věží. Ono, představte si, že vlastně tady to celé máte schovaný a koukáte fakt jenom tou tu redkou. Ono, když na vás kouká jenom takhle tohleto spoza nějaký duny nebo kopce, nebo to je úplně jedno čeho. Uh, tak to nebude úplně fakt jednoduchý trefit. Uh, takže budete hrát nějakým způsobem opatrně, nějakým způsobem docela i na dálku. Uh, pohyblivost, kamo a celkem i to dělo tomu, uh, tomu fajn napomáhá. Uh, penetrace je docela fajn. Oproti těm ostatním devítkovým lightům, jsou tady tanky, které mají vý, výrazně horší pen nebo výrazně. Ale jo, Objekt 84 má třeba jako docela o dost menší pene. Modul damage, to znamená, jaké pravděpodobnost, že enemákově zničíte nějaký modul nebo člena posádky po výstřelu, řekněme plus minus průměr. Je to teda 105 mm dílo, to je fajn zmínit, to jsem, to jsem vám ještě neřekl. Má to příjemně rychlý, relativně příjemně rychlý AP. Není to samozřejmě něco jako APCR vykrese, ale na AP náboje vidíme, že ostatní APčka u těch counterpartů jsou taky okolo těch tisíce metrů za vteřinu, takže to je celkem fajn. Celkem dobrý aim time, celkem dobrá přesnost. To dělo overall není špatný. To dělo overall není špatný. Kombinace těch vlastností toho stroje je příjemná. Jo, ten stroj, neberte mě špatně, ten stroj není špatný. Ten stroj je, je to bude to zajímavá devítka, nebo je to zajímavá devítka v době, kdy tady to video vidíte, tak už to je zajímavá devítka v době, kdy ho dělám, tak teprve bude až za několik dní. Bude to zajímavá devítka, bude to devítka, která je něčím úplně jiná než všechny ostatní tangy, a to právě tou siluetou, a s tím půjde v ruku v ruce i potom ten gameplay jako takovej. Ale znova, položíme si otázku. Stojí nám tohleto za 10 000 korun, když třeba za půl, tři čtvrtě roku tenhle ten stroj bude v tombole a pak bude normálně někde koupit. Modelový příklad je Karo. Já jsem dal za Karo dva roky zpátky okolo 7000 tisíc korun. Myslete si o tom, co chcete, tou dobou jsem dělal ještě content full time a řekněme, že to byla nějaká investice, která se mi víceméně vrátila. Teďka, cca půl roku zpátky, bylo Karo koupitelný v de facto, dá se říct, battle passu, nebo ne battle passu, ale v takovém subscription eventu za dvě stovky. No a teďka, aktuálně, dneska se nám objevila Tombola na Karo uh, přímo ve hře. To po roce, roce a půl, dvou let vydání od Kara. Takže pokud někdo tady ten story budete chtít, a jakože je třeba já jsem jeden z nich do sbírky, a mám rád jakýkoliv jako high tier, uh, i když třeba není dobrý, tak, tak uh, high tier tanky nový jsou pro mě atraktivní, to znamená, řekněme, osmičky, ale spíš teda devítky a desítky, tak já bych ten stroj chtěl, ale prostě si jednoduše počkám půl roku, rok, rok a půl, než ten stroj prostě půjde koupit někde, ať už přímo v shopu, uh, nebo právě třeba v nějaký tombole. Modelový příklad, krásný příklad toho, že tanky, které jsou někdy vzácní, půjdou do shopu, je tady tenhle ten objekt. Tady tenhle ten objekt byl získatelný, pokud se nepletu, loni v létě, v eventu, jakoby byly to sněžítka, ale nebyly to snižítka, bylo to byla to letní varianta tady toho eventu a uplynul rok a ten stroj jde koupit za 12,5 tisíce goldů. Jo, jako to je, je to jenom otázkou času. Takže já bych vám teďka rád ukázal jeden, jeden replay, který je, my, my, myslím, celkem pěkný a hezky demonstruje případně jako silní stránky toho stroje. A na závěr toho videa se potom si k tomu dáme posledních pár slov a můžete se rozhodnout, co si o tom myslíte sami. Tak a mám tady jednu zimní malinovku v celkem příjemný matchmakingu, kterou jsem zahrál. Byla to hnedka moje první hra s tím tankem. Jo? Byla, řeknu to upřímně, byla to moje první hra s tím tankem, a víc těch bitev jsem nehrál, protože se povedla padle a já jsem v tom neviděl úplně důvod. Každopádně, já si myslím, že mám v té hře už dostatek zkušeností na to, abych byl schopný plus minus odhadnout nějaký dobrý a špatný stránky tanků, uh, jako během třeba prvních pár bitev. Uh, Ono, Já jsem těch tanků už jako fakt hrál hodně, a řekněme, že tady toho jsem schopný. Tady je potřeba zmínit jedna věc. Mm, a je to docela důležitá věc, jinak. Uh, Takhle, ten, takhle není u toho tanku poznat, kde je předek a kde je zadek. Téměř dá se říct. Ale všimli jste se, že jsem se spotl v tom buši. A to je věc, ke který bych se rád vyjádřil, protože nemám oficiální stanovisko od VG, jak to je, ale tady ten stroj je devítkový light, je to lehký tank. Lehký tanky mají defaultně mechaniku, že při pohybu, při jakýmkoliv pohybu mají stejný kamobonus, jako když stojíte. Tady ten stroj to nemá. Uh, I ve hře, uh, když jsem ten stroj hrál, tak když si rozkliknete staty, staty tanku, tak každý light má nahoře prostě popis mechaniky, to, že má právě tady ten zmíněný kamobonus. Tady ten stroj to neměl. A bylo to vidět i tady v tomhle tom buši. Uh, já jsem byl v keři a spotl jsem se v momentě, kdy jsem se pohnul. Uh, v době, kdy jsem ten stroj hrál, tak neměl kamo lehkýho tanku. To je třeba si říct. Uh, Jelikož ten stroj vyjde až po updateu, je pravděpodobný, že tam dojde ještě k nějakému, k nějakému fixu, že, tam dojde, že to byl bug. Bylo nám i přímo avizovaný, že tenhle ten stroj ještě dostane nějaký úpravy. Nebylo nám řečeno uh, jaký, ale já si myslím, že jedna z těch bude právě fix toho, že to musí mít mechaniku lighta. Jako byl by to první high tier light, který by neměl tu jednu z hlavních feature lighta. To znamená, kam za pohybu, jo, ale to jsem se zakecal. Jenom uh, je třeba to brát v potaz. Já to tady zmíním, protože znova to video natáčím ještě před tím, než je ten tank ve hře, takže já vlastně nevím, v jakém stavu vyjde. Ale pokud se ten bug neopraví, tak je podle mě důležité, abyste to věděli. Tak, uh, tady byla vidět rychlost nábojů a ta alfa. Uh, těch tisíc metrů řekněme, že víceméně stačí, uh, ale pořád mm, Nelítá to zase tak úplně rychle, jako bych si třeba představoval u toho devítkového Vickersa. No a já tady v tuhletu chvíli mám, mám totální střelnici, kdy uh, já tady můžu z toho openu, tady z té jižní části mapy, prostě si, si tady jenom farmit. A zcela upřímně, ona tady, ta bitva, nebude nějak jako extra zajímavá zatím. Jo, prostě e, mi tady jezdí e, tady kluci před dělo a já svým neúplně skvělým dpmkem se je tady snažím nějakým způsobem sekat. E, ale je tady vidět fajn ta přesnost, e, co je docela nepříjemný a co mi přijde, že by si zasloužilo možná třeba trošičku lepší, tak je e, rozměřování děla za pohybu. Vidíte, že když je to dělo doměřený, tak je ten kruh celkem malý, trefuje to pěkně, ale v momentě, kdy se pohnu a když začnu točit věží, tak se ten kruh zvětší a to celkem dost. E, to znamená ne úplně dobře se s tím tankem bude snapšotovat, e, případně trefovat nějaký rány z otočky nebo za jízdy. E, opravdu je třeba brát v potaz, že ten gun handling tady za, jako za jakýkoliv pohybu není úplně dobrý. A ať zbytečně potom nemisujete rány. No, já tady mám zatím nějakých 2700 damage, v tuhle tu chvíli už bych se měl asi pohnout trošku dopředu, protože mám 13 HP, což je furt celkem dost. Prohráváme o dva tanky a spolu s tou lorkou teďka pušujeme vlastně ze severu jejich spawn. Tdčko mají už jenom jedno, je to ta T95, která svítila už před nějakou dobou vpravo. Takže e, já tady posílám ještě jednu ránu do Kalibana a v tu chvíli se musíme zbavit tady té devítkové rakety, e, která je pro mě na dvě rány. Takže já mu jednu dávám. Mám za to, že se tady stane velmi nepříjemná věc a nechci předbíhat. Mám pocit, že dostanu ránu od té devítkové rakety, což se mi extrémně nebude hodit. Uh, a i, bohužel, bohužel já jsem si tady nezamířil pořádně a ze třetí osoby jsem mu to vyslal na nějaký úhel na věži. Takže jsem ho bouncnul a úplně úplně zbytečně jsem dostal ránu za 500. Což se mi v této tý situaci do karet opravdu nehodí. A tady jsem navíc dostal další uh, od té Škodovky, takže v tuhletu chvíli já jsem de facto na ránu od všeho, protože s 75 uh, i... T95ka mě za předpokladu, že mají topový děl a pravděpodobně zabijou na ránu. Ta Škodovka má taky vysokou alfu, takže v tuhletu chvíli je ta situace velmi, velmi nepříznivá pro mě. A úplně zbytečně jsem tu bitvu zahodil, jenom protože jsem byl nepozorný. a té druhé ráně vlastně od té Škodovky se taky dalo předejít kdybych nepíkl prostě jako totální mongol. Každopádně, já jsem tady spodl tu škodovku. Uh, mám teďka docela čas. Uh, ta škodovka vypadá, že udělá chybu a prostě to na mě pošle. Mě tady naštěstí podrželo dělo, takže dopínám škodovku. Bohužel, bohužel, boužel, naše SU-101 uh, už na tom není, co se hp týče, úplně dobře. A uh, teďka právě umírá. Takže já v tuto chvíli zůstávám uh, v jedna v dva situaci. Což opět říkám, nemám úplně hodně APček, bude to, bude to nepříjemná svízelná situace. Tak tady mi padla pěkná rána s vykřičníkovým rolem Hítem do věže. Já bych pravděpodobně APčko neprobil, takže jsem si tady nejistotu radši dal toho golda. A teďka mám ještě nějakým způsobem dvě a půl minuty, jak tady s tou bitvou něco udělat. Mm. Můj myšlenkový proces teďka byl se dostat na jejich spawn, případně post. Protože předpokládám, že oni pojedou do kepu. Um, jsou to dvě relativně pomalé devítky proti jednomu rychlému lightovi, jinak tady vidíte tu pohyblivost, tu maximálku. Uh, rozhodně není pomalej ten tank, ale jsou rychlejší tanky. A tím myslím za prvý rychlejší maximálkou a tím myslím i svižnější, řekněme, nějakou průchodností terénem nebo tím, jak tank zatáčí, jak třeba ztrácí rychlost při zatáčení a tak. A tady ty charakteristiky mi přijdou, že u toho lighta nejsou, nejsou zas tak dobrý. Tady jsem se snažil si najít ráno na tu 95. A bohužel, bohužel se mi to uh, úplně nepovedlo. Uh, oni jsou oba v kepu, takže na mě je už teďka vyvíjený docela nátlak. Navíc se teďka zajeli oba tak, že na ně nevidím, takže musím zahrát na close. Oni tady tu koncovku zahráli docela dobře. Spoustu hráčí na, hráčů na, publiku se nechá outplaynout a Uh, udělají nějaký hloupé rozhodnutí nebo stojí uh, ve špatném místě v tom kepu. nicméně tady ti uh, možná to nedělají ani umyslně, ale, ale uh, pojistili si tu bitvu úplně krásně a tady tím jsem teďka líknul, jak ta bitva skončí ale ono vám to už taky může být asi pomalinku jasný, protože máme na hodinách už jenom nějakých 50 vteřin a já prostě nemám HP na to, abych se nechal ani od jednoho trefit. Uh, mohl bych se teoreticky nechat trefit od E7-5, kdyby mě nerolnul, ale ta pravděpodobnost, že mě nerolne, je dost malá. Takže já jsem se tady snažil ještě <laughs> najít dopředu. Bouncela mě ta uh, T95, ale ta 7 75 mě bohužel dopla a tady jsem s tím už nemohl dělat vůbec nic. Uh, takže škoda, že jsem tu hru zahodil, protože určitě tam šlo udělat něco jinak. Uh, nicméně, tak to bylo 5200 a uh, to nebyla ani druhá třída z nějaký důvodu jsem tam neměl vůbec žádný base expy měl jsem 11 base expů což není úplně hodně uh, já jsem střílel do osmiček a taky na celkem velkou vzdálenost takže uh, to je pravděpodobně ten důvod uh, Pokud někoho zajímají výdělky, tak uh, toliko za 5200 to se celkem asi dá uh, nebyly tam žádný kredity za medaile uh, neby, nebyl tam Mko vlastně jo, za High Calibre, jo. nebo za High Calibre nejsou kredity, já si ty nejsem jistý, ale za MK, za válečníky a za kolobany a za takovýhle medaile jsou kredity a i bez těch medailí mám nějakých 100 tisíc, 120 tisíc, řekněme, plus minus čistýho, 150 takže, takže, tak. Čiže, tohle to by byl můj pohled na Leicester Camp Pantra 70K, Devítkového lajta, nejdražšího lajta v historii tady této hry, bych asi můžu s klidným svědomím říct, že jsme tady zatím neměli dražší devítkovou srandu. A do komentářů mi můžete rád vědět, co, samozřejmě, co si o tady tom stroji myslíte. A případně co si o způsobu vydání tady toho stroje myslíte. Protože když to vemu kolem kolem, já o tom stroji nemůžu říct zase tak křivýho slova, je to je to fajn hratelná, celkem i třeba pro mě osobně zajímavá devítka, ale za aktuálních okolností, kdy prostě člověk musí jako skutečně vypláznout několik vysokých tisíc korun, abyste měli 9 tisíc hrnečků, tak to je prostě úplná blbost. Kdyby těch hrnečků bylo 900, kdyby těch hrnečků bylo prostě 900 potřeba a vám by stačilo koupit třeba tady tenhle ten balíček za litr. Řeknu si OK, to je úplně v pohodě, koupím si Goldy a k tomu budu mít za litr prostě devítku. Ale já se že vy si musíte koupit regulérně 300 tisíc goldů a to vlastně ani ne 300 000 goldů, protože doubled goldy jsou jenom tady tu jednu oferku, takže si koupíte jednou 75 000 goldů a pak třikrát si musíte koupit 37,5 tisíc goldů, to znamená je to nějakých 187,5 tisíc goldů, vy si potřebujete koupit 200 000 goldů za 10 litrů, abyste si mohli zahrát prostě devítkovýho tady lechta. No, udělejte si o tom obrázek sami. Děkuji za sledování, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Jelikož uh, tady to video vyjde uh, v den updateu, nebo vlastně díl, vlastně v pátek asi, no já nevím, uh, prostě až tady to video vyjde, tak už je ve hře nový update. Velký, obrovský update, který změní spoustu strojů, uh, dojde tam k zásadnímu rebalancu většiny desítek, uh, budeme tu mít nový tanky, uh, budeme tu mít novou linii francouzských medek a všech, tady ty zajímavé změny a nový obsah budu schrnovat na mých livestreamech tady na YouTube. Jenom jsem ještě řeknu takhle nakonec, já už teďka zkouším cca týden streamovat na Twitchi, ale v momentě, kdy bude update nebo kdykoliv bude nějaká velká novinka, nový tanky, velký změny, tak streamy budou opět zase na YouTube. Takže teďka v následujícím týdnu, dvou týdnech plus minus, Můžete čekat pravidelný streamy na YouTube, kde každý stream vždycky dedikuju něčemu novému. To znamená, první stream e, po peči věnuju tomu celému updateu, další stream věnuju těm novým francouzským metkům z Tech3, další třeba bufflí estovce s malým dělem a 3KD a td A, tady, a, tady, a tady. vždycky si takhle vyberu nějaký jeden tank nebo nějaký content, který odstreamuju tady na YouTube. Takže tak to už je opravdu všechno. Mějte se moc fajn. Zatím ahoj.